省仙台です。Jde to hlavně. Tady bych se stavit dneska, když jsou tajma taky. Ano, když jsou tajma taky. Ano, když jsou tajma taky. Tady vlastně proti sluníčku jde vidět, jak jsou rozdělený boxy, že vpravo je 86. sraz. A vlevo u boxu parkují auta, který jezdí dneska Time Attacky. To znamená, že se jezdí Tohoku Time Attack Challenge. Tohoku je tady ta oblast, kde se nachází Sugo Autodrom. Tam jsou první dvě zatáčky, kde se jezdí i drifty, soutěže. Mrkejte na to, jak vypadá Hachiroku sraz. Jsou starý i nový. Různý druhy, různý styly. Tohle by potřebovalo Vojtův komentář, který dělal web AE86KRs. A šacu a cup holder a ten by vám okomentoval úplně všechny díly, všechny věci, které jsou na těch hači víc než já, protože já se na hači neorientu, takže nerozeznám prostě, co je zenky, co je kouky nárazník. On se to liší těma blinkrama a rohama, ale ten vám vyjmenuje i lipa, všechny věci. Ale počkám ještě, až přijede víc aut sem a zkusím to prolíst celý, dokumentovat si to, ale je fakt hezký vidět ty různorodý styly. Takhle ten ultra retro, retro wave. Široký, úzký auta. Zbaslený a hezký auta, paráda. To je takhle meta komentář, když vidíš starýho týpka, jak si natáčí zrzavělou hači na video, aby jsi to dal na svůj YouTube a natáčí na iPhona. A hlavně, týpek, který se natáčí, je Perota-san. Perota je prostě mega známý Hachirotu týpek. Legenda, co má na drift a naježděno tolik let. Takže je hustý, že jedeme sem a vidíme takhle Perotu osobně. Starýho pána. Legendy prostě. A je tady i Black Limited, černá verze Hachi. Čumte ty karbonový lemy. A ty jsou ráda, těch se vyrobilo málo. Hezky udělaný s tím bodykitem, možná je to moc přehnaný pro puristy, ale tady ty T37V a bodykit tomu docela sedí, když má karbonový lipy. Dobrý chladič na volej. Na druhou stranu od AE86 srazu je pak ještě takhle retro Kyusha sraz a upravený auta, takže hned jdou tady vidět ty S-kový meďáky na BBS LM kolech, snížený jak prase. Starý auta vzadu. Jak ta Supra má ten TRD bodykit, tak je široká úplně na nesmysly. Já nevím, já jsem to nikdy neviděl v reálu, jak je to široký, ale když si pak tomu stoupnete a vidíte, jak je široká obyčejná Supra versus tohle, to je prostě tohle.
je takých 35 mm, něco takového. Tady tam má ten old school Castrol Polep, co jezdili v 97, když vyhráli titul. A jak to má i korektně to, tu nálepku Super GT závaží. Když vyhráváte, tak vám dávají 10, 20, 30 kg. Volky, GT21, krásný kola. Ale ten autozam je mega, mega skvělej. Taký malinký autíš a ten motor, jak je schovaný prostě. S malinkým... Chtěl jsem říct turbem, ale spadl jsem se, byly to svody. A mega se mi líbí ta kombinace, jak je to modrý na bílejch VET Sport TC05. Tak je to rozmanitý z té druhé stránky. Tak prostě jsou takhle ty veterány, ty starý Datsuny. Tady i Suzuki Piazza. A pak najednou GT40, nevím jestli replika, nebo jestli fakt. Netuším. A naproti prostě ty Porscheáky. A tady jestli tak je GT2. Boxster. Miatka, víš co, Crown. Hezky, čtyřdveřovej. Čtyřeřová Integra teda, můžete porovnat, jak vypadá dvojdveřová a čtyřdveřová. Stadion krásný. A druhá strana má takhle Kaido Racery. Inspirovaný, nebo prostě bosoku a závodní auta 80. let, rozšířený na nesmysly. To jezdilo... Nebo označovali to jako super siluety, protože to mělo společného s Castlem a jenom střechy. Tak tím se inspirovali Bosozoku a Kaido závodníci a udělali pak takovýhle auta s bodykitama, s vejchukama, širokýma kolama. A hezky to navazuje na ten plakát, co jsme viděli dneska na závodech. Nejezděte ilegálně modifikované auta pod pokutou 60 000. Dobrý, takhle mezi těma čelikama závodníma je pak najednou schovaný Lambo, ne? Diablo. To je hustý, jak to má ten průhledný kryt těch světel. Protože oni dělali celobarevný, celoprůhledný, ale neviděl jsem, že by udělali jenom takhle jedno světlo průhledný a zbytek barevný. Zajímavý vyřešený na tady tý TA22 čelice. Tady toho tolik, že už ani nefotím, nenatáčím, protože prostě to můj mozek nezvládá. Natáčím a říkám, že už to můj mozek nezvládá tady. Tady čistotka úplná. Tak tam má to vezmu si odsaď nějak. Oj. Tak je hezký. Ale prostě tohle z toho. Tady to je hrozně mega, tady ty čeliky starý. Ty krás. Tady je horově značení. Tak,
To je skvělý, tady ta dospělá třída těch rychlých aut. A pak tady to NSX, ty ona. Tak atakovaný. Ten Eurovítek tady hraje. To je bombová kára, jak sviň. A prostě na time ataky, ne? NSX vezme. A pak to plně přejde na Evo, který tady jezdí rychlý časy. A jak ten jeden koncovka, to křídla, chybí. Ale tady ten body kit, Voltex, co vyrábí, je na Evo 9 a 8 hrozně hezký. To je asi nejhezčí bodyky, co mně se osobně líbí. Na předku je teda něco, co vypadá jako CVS, náradu, G-Vesto. Ale moc skvělý. A gumy? Ventus RS 4 od Hankooku. Co teda miluji, je tahle Evo 10, protože jezdí Voltex, zadní křídlo karbonový. A tohle křídlo je designově úplně skvělý na ty desítce. Protože vychází ze série, ale je vyšší, širší a je na nožkách a je celý z karbonu, takže je i lehčí. A je to prostě ultra. Na time a taky se hodí. Takže jsem rád, že vidím Voltex zadní křídlo na desítku v reálu. Takhle jdeme a ceníme ty kola, které jezdili na závodních tratích, než šli na ulice. Zná ty RPF 1 NKE, tady ty NKE NT03 a najednou R32 GTR kola na S15. Je to vždycky drobný, malinkatý a má to mega old school vibe. Jak dřív byli zbytkoví lidi vyhazovali a týpci pak jezdili na driftkárách 90. Pro box. Krásně udělaný, tyjo. Na kolekci jako T37. Zajímavý mít takhle Erik 7 bez křídla. To je super, jak tady si můžete srovnat ty rozdíly. Jestli se vám radši líbí takhle Trueno bez křídla, nebo Levin s křídlem. Trueno bez Prahu, nebo Levin s Prahem. Trueno bez bodykitu, nebo Levin s bodykitem. Tady to je taky ultra bomba. Vždycky správně na time a taky postává S2000. Dokáže potěšit takhle na srdíčku. Arvu Motorsport Service, to specialisti. Pokud jste koukali na hot veržny a bez motoringy, tak Arvu S2000 tam taky docela nakládali. Spolu s těma S2000 od Amuse a Jace Racing. Spoon difuzor. Tady vidíte i koncovky výfuku Arvu. Bombový. Dobrý i nálepky, abyste věděli, kde všude to jezdilo. Sugo a kdy. Jak to má takhle gredy Nardy. To je bomba. To je hustý, že někdo jezdí time ataky i se Suprou, která má tu Chasey. Že to není postavený na dragy nebo drifty. Ale fakt čistokrevný time attack car z toho udělaný. A líbí se mi, jak všichni, když mají sudaný kola, tak si dávají bacha na ten bordel a
šroubky z těch kol dávají na nějaké místo, aby to prostě nebylo na zemi, nechytalo to hlínu, špínu, věci. Abyste to nemuseli vůbec řešit. Tohle by mohlo jezdit rychle a zběsile. To by nestíhaly kamery. Akorát tak je to nízký, tak asi by to všechno oškrábal. To bylo málo záběru. Líbí se mi tady ten lifehack prostě, aby nechcela brzdová kapalina, tak stav na hadr s izolepou. Ty kráso, to je turbo velký, jak má hlava, ty vole. Krásně udělaný. A vlastně na druhé straně je to od serva taky. Našel čas rozloučit se se Sugo okruhem. Má hrozně hezký malební cestičky a taky parčík uvnitř v areálu. Ale jedeme dál. Stylový divný přijel.